První měsíc ve funkci může hodnotit nový předseda fotbalové asociace Martin Malík. Během něj stihl absolvovat už svoji první zahraniční cestu, a to na summit 6 zemí do Lichtenštejnska. Jednalo se o summit skupiny M6, což jsou země podobné z hlediska regionální příslušnosti a velikosti, jako jsme my, Slovensko, Polsko, Maďarsko, Rakousko a Lichtenštejnsko. A řešili jsme celou řadu společných otázek, kdy považujeme za důležité se na nich shodnout a pak reprezentovat jednotný názor. Mimo jiné jsme se dotkli například finanční fair play. Další výzvy před Martinem Malíkem teprve čekají. Tou nejnaléhavější je nyní sjednotit postoj české a moravské komory směrem ke změně stanov fotbalové asociace. Na systémové řešení volby předsedy na každé valné hromadě totiž trvají i zástupci UEFA a FIFA. Jak česká, tak moravská komora mají své vyjednávací týmy, řeší otázky spojené s tím právním pozadím celé té změny stanov. A já budu absolvovat schůzku s předsedou UEFA, s Alexandrem Čeferinem, v závěru měsíce ledna, a s výsledky této schůzky pak chci oba vyjednávací týmy seznámit a byl bych rád, kdyby následně jsme byli schopni se shodnout na tom, jakým způsobem bude změna stanov vyřešena. Nový předseda chce zároveň iniciovat vznik sportovní rady, která by fungovala jako poradní orgán a servis předsedy při řešení aktuálních otázek spojených s reprezentací. Sportovní radu aktuálně sestavujeme. Zcela jednoznačně ve sportovní radě bude jak trenér reprezentace, tak její manažer. Bude tam samozřejmě někdo z trenérů ostatních reprezentací, určitě tam bude ředitel sportovně technického oddělení fotbalové asociace a mou ambicí je přivést do sportovní rady také odborníky mimo fotbalovou asociaci, abychom si byli jisti, že dostáváme ze strany sportovní rady neskreslený a objektivní nebo co nejobjektivnější názor. A Karel Jarolím samozřejmě zůstává ve funkci tak, jak jsme se dohodli. My jsme spolu domluveni, že si sedneme teď po losu Ligy národů, který se odehraje koncem měsíce ledna a kterého se účastníme všichni. Ještě do konce ledna čekají Martina Malíka účast na losu Ligy národů a následné jednání s prezidentem UEFA Alexandrem Čeferinem.